komentář velmistra Lázničky, nasazené jedničky. So now is the commentary of the game on Grandmaster Viktor Láznička, who is number 1 of the Grandmaster tournament. Takže mu předám slovo. Tak můžu si otáhat teorii. Já hraju Karokan Černýma, tak jsem si to vyzkoušel ty díry, no. Černý má trošku omezený repertoár, tak jsem se na to podíval doma. I will translate to English, is it okay? I don't know if it's here someone from England, so it's English speaking. So Viktor thought that he is playing Karokan with black, so he wanted to just to try it with white. Jsou ještě normální tahy, to se hrálo hodněkrát. C3 je poměrně nový tah, častěji hraje po D3, ale na pozicích je možný hrát skoro cokoliv. Na C7 je taky možný tah. D5 je závazný, dá se jít asi C5 už v této pozici. Místo dáma C7 C5 není dobrý, ale teď už by to možná šlo, no, nevím. Asi bych šel nějaký kuně před nás. Někdy kůň G3 nebo kůň E3, CD3 s nějakou drobnou výhodou znat. G3. Teď se budu snažit nějak obsadit ty slabá bílá pole na královském křídle. On to zahrál celkem dobře, no, si myslím. So now that the plan of white is exchanging white bishop and to use the weakness of the square G4 and H5. So this is the main idea. The move of G5 is, now is the question if it was good or not. So this is the plan of white. Je to ještě v pořádku. A teď se dobá se není už přesně. Já jsem měl jít možná kůň na 5 rovnou, abych zabránil jeho plánu, protože on chce zahrát to G8, kůň F8, pokud tohle běžce E6 zahrá F6. Takže teď bych to možná zabránil, kdyby teď šel G8, tak jdeme kůň H2 a pokud F8 stíhám kůň G4. Který kůň G, asi kůň G, když chci zahrát F6. Tak teď bych stíhal kůň G4. A tady máme jasnou výhodu. A on by to mohl asi zahrát jinak, ale pořád ta pozice je velmi nepříjemná. To se dobá asi slabší tak, pak jsem to litoval trošku. Takže plán hry možný ještě, jestli jste slyšeli dobře Viktora, nejsem si jistý, přes tady ruské fotbalisty. Říká Viktor, že plán černého je F6, takže chce zahrát G8 kůně G, F8 a F6, aby pokryl pěšce E6. Takže říká, že přesnější bylo kůň H5, so the plan of black is bishop is F6, so it would Viktor thought that it's better to play knight H5, that it's not possible for black now to play F6 and white is better. So bishop D2 maybe is not the best move. Šel teda běžku 8, což je správný tah, a teď jsem si uvědomil, že to asi stihne, že ta pozice není tak jasná, no, že možná ani nemám nějakou výhodu. Tady mám více možností, jak to hrát, no, nevím, co je nejlepší. Partii to bylo zajímavé, no. To G4 je trošku závazné, možná se to dá obejít bez toho, ale neviděl jsem, kde mám získat nějak jasnou výhodu. Já, jestli chci něco říkat, tak musím taky začít dát na dámském křídle B34 a trošku oslabit toho černého krále. So now Viktor thought that he thinks that the position that he has no advantage, and so now maybe, and so now he will play on the king side, and the plan is D3 C4, to make the position of black king, of black king a little bit worse. No, teď samozřejmě mohlo přijít můj král E5. Já bych vzal věží, vzal D6, když E2. On pořád nemá jednoduché, jak se rozvázat pole E6. Robot D6 je velmi slabý a obětovat vlastně nějak nemůže. Já bych asi když E3 teda, protože po dáma F7 bych měl někdy vyšel 3 možnost. Ale tady si někdy, teď vyšel když E1, a pak někdy vyšel 3 možnost. A tady jste líp, ale E5 je možné teda.
vzít, C6, E3, E5, Dkrát E5, Svazkrát E5, E1, materiál je rovný, D7, C4, materiál je rovný, ale řekl bych, že bílý by mohl stát díky lepší koordinaci figur, ale taky si nejsem jistý. Teď se na to dělám, že možná D4 zajímavý tah, ale dá se mi to lepší za mě, no, že mám někdy dáma F5 a ty víš, že na G8 na H8 teď si nehraju, ale nevím, nějaký D4, víš, E2, V8 možná pozice nenechám. So here was the possibility to exchange on e5 and then to produce e5 immediately, but still Victor thinks that white should be a little bit better at this, but it's still it could be very good possibility for black. He continued knight f6. Committing je závazný. Committing. Takže půjde vše? No, tady mám více možností, ale tak rozhodl jsem se asi pro to nejvyštější. C4. Musím spěchat, protože černý taky hrozí otevřít H-slopec. Po H5 bych asi vzal na D5. On nemůže vzít na G4, protože to vezmu koně. A teď to nemá jednoduché. C nemůže brát Ečkem, taky ne, to je dáma F5. A když vezme na E5, tak to vezmu třeba... Jo, tady jsem to chtěl říct asi cvičcem teda, ale možná i když to jde, že pak někdy třeba vysí na D5. Když to vezme na D5, tak mám nějaký dáma F5, E6. To se mi zdálo, že bych měl být rychlejší. Protože teď hrozí někdy se C3 s E5 taky a hrozí E7, takže nějaký kůň G6, ale to by mělo být dobré za mě. Tak určitě dáma H7. Trošku oslabuje svého krále, protože po dáma G3 už tam můžou někdy hrozit nějaký oběti. Dáma G3 musím, jinak ta koncovka obzvlášť po C4 nic neslibuje, protože na D4 je slabý a tam je se černý spozoroval. So now the black played queen h7, he didn't play h5, you saw the variation after cd5 when white is better. After queen h7, the weakness of this move is that the king, black king is going to be weaker after knight queen g3. For me it was interesting because of his series in the end. The sentence that exchange of queens for white is not good because after c4, you can see after c4 the pawn on d4 is weak. So he said that there shouldn't be problem for black. So the game continued queen g3. No, teď já jsem si nemyslel, že stojím tak dobře, ale já už teď mám opravdu problémy. Protože po H5 jednoduše vezmu na D5. On to C4 hrát nemůže, Ečkem to může vzít, ale to zahraju jednoduše asi věž C1. Jelikož pole E8 někdy může usloužit moji věži, a na C6 hrozí někdy obětovat, která se nemůže schovat. On na G4 se může být, ale to pak může dobrat i s šachem. Jeho král je velmi slabý, takže to vypadá velmi podezřelé. A když vezmu na E5, tak to vezmu asi jednoduše věží. A taky visí na D5, na G5, což na G4 pořád beru s šachem, třeba H4 dám na G4, nebo možná to už věž E8 rovnou vyhrává vlastně. Tady to je nebezpečné, a kůň D7 je věž D5 třeba, nebo více, tady mám více možností, jak to hrát. Takže kůň D7, tady zbytá figura. No, tady, když vezmu na D5, tak asi stejně říct na E5, D krát E5 a C krát D5. Čím? No, střed krát E5. Vezmu C krát D5, což musí asi. A teď, kdybych chtěl C4, C6, tak to je dobré, ale po C4 může si krát B8, C6 krát 8, veď C1, veď C8 a hraje se. Možná stojím trošku příjemně, protože ten kůň je špatný, ale nic jasného. A to oběť vypadá velmi slibně. Když mi soupeřil takovou možnost. Je pravda, že jsem tak něco přehledl, ale... So now Victor showed that
The continuation takes d5 could be better for by maybe, but it's not clear. And he said that he sacrificed the piece on c6, and he said that it looks very interesting and it should be good news. Podívejme se, jaké řešení tenkrát. Dáme se dáma D6 a tam je konec. Když C8, to už vezmu na D5. A pak tam mám vždycky SB4, SB6. SB8 je asi jediný tak. A tady to jsem přehledl, tady měli to asi G6. Možná teda. Já bych šel asi nějaký vyšce, nevím, které přesně, ale tady ho nezmatím a nezískám moc no, budu mít asi několik pixů, no, ale výhry to ještě daleko. Teď si nejsem myslí, co mám hrát, protože po výšce C6 asi přijde už král B7. Jako, asi to bude nějak vyhrané, ale není to tak jednoduché. V partii jsem měl logické tahy. Možná to je vyhrané nějak rychleji, ale to, co jsem zahrál, tak taky vede v hře. Krála 6 nemůžete, B4, dáma D3, B5, dáma B5, dáma C8, no, dobré. B4, co? Dáma D3, B5, dáma B5, dáma C8. No, to už bude jediné tahy za něj. Král B8. C4 vypadá taky logicky. G7 jsem taky původně přehrál, ale tady s tou aktivitou figuru už to... Tady jsem si říkal, že něco musí být prostě. Ty běžná 8 dáma H7 stojí hrozně. A4, on nemá asi obranu. Neviděl jsem, co má hrát. Třeba C7, A5, kůň C8. Můžu nejdřív vzít pěšce s šakem, dám B5, král 8, dáma D5, král B8, dáma B5, král A8, dáma C6, král B8, a teď asi ještě C5 vyhrává. Ještě C5 třeba C4, běž B5, běž B7, a tady mám běž E7, vyhráme. Dostaneme. Můžu? Takže tady jenom lehká ukázka toho, kam Viktor vidí. Jak jsme ještě jenom viděli, co vidí za variantu ve střelečce 7, takových 8 tahů dopředu, taková elegantní, je to primitivní extrémně, takže to je krásně, že hraje dobře, se mu daří, takhle není to až tak složité dobře, ale přece jenom úplně primitivní taky není, Běšel 7 krásný tak, který završuje tu kombinaci. So now it was just showing how deeply Grandmaster Laznička see the positions, and he said that it looks that the position is lost after this sacrifice. So just he's showing you some variations. Tak on to zahrál asi nejlíp jak mohl, ale pořád to je problém, nějaká koncepta. Nic lepšího nemá. A on čau konce 8, ne, to musí jít, jo, E5, ztrácí pětce na H6, a to už je otázka techniky. Ten půj nemá žádný kole. Proč je, můžu? Se zeptám teda, proč je to otázka techniky. Díky tomu, že ten půj nemá pola, protože přece jenom na sice jsou to 3 pěšci a trošku roztrhaní, píše slabé pole F4. Proč myslíš, že to je tak, nebo proč to tak je? Mám 3 pěšce výkladně, mám aktivní figury, on má pasivní figury. Vypisy se dostraní, nebo? Já jako postavení, tak mě stačí 3 na 1 na královským, ten se dělá někdy volnýho, ale projdu dodávně. On nemá co hrát, protože vždycky, když bude někam věžít, tak já vlezu na 8 a ztratím něco. Třeba vyšlo 4. A pak tam mám ještě vždycky A6, když bude král B7. No, tak už jde to, že teďka tak neměl na A8. No tam stojí superově, no. A ještě se do 4 zkusy tam taky prohrává. Tak se podívejme aspoň. Tady vyšel třeba A6 asi.
Já nechci znovu ukládat se jenom zase B6 a hrozí B6 samotný. Si myslel, že Viktor Zuber na E7 vyhraje a to by prohrál, že jo? Takže zremizoval bys to, takže se podíváme, kdyby teda bílý jako frajersky, pardon, na to je blbná čas. Možná bych to vyhrál taky. Tak a teď ty krále někdo musí honit. No, takže... Možná bych to vyhrál, čeče. Takže se zkusme jenom podívat na frajeřinku typu vyškrát E7, což jsem si myslel. Myšlenka je jednoduchá, stejná jak party. A B6, ale tady by přišlo dost zřejmě nepříjemné A6. B7. Ale Viktor říká, že je to ještě dobře možná. F4. Takže H4. Asi musí jít. Já vlastně možná můžeš král F6, a teď je to po těch černých polích. Když vezmeš takhle ještě krále možná. Takže já tam neprodu